Den, vítám vás na dnešním ranním webináři, ve kterém si budeme říkat o novince, kterou uvedl na trh společnost Dell na začátku letošního léta. Jedná se v podstatě o takové malé datacentrum v jednom jediném boxu. Rád bych se omluvil těm z vás, kteří se chtěli účastnit včerejších webinářů, ale jak jste dostali informaci, oba byly přesunuty na 17. září, protože jsem musel odjet na služební cestu, kterou jsem původně neplánoval a nestihl jsem se vrátit ani na ten odpolední, takže za to se omlouvám a věřím, že to 17. už to všechno dobře dopadne a oba ty webináře uděláme. Nyní pojďme rovnou k obsahu dnešního webináře, takže rád bych vám představil v krátkosti naší společnost. Bude následovat samozřejmě obsah samotného webináře, tedy informace o Dell Vertex. Potom bych vám rád řekl nějakou důležitou informaci, která se určitě týká většiny z vás. Pozval bych vás také na další webináře. My si dnešním webináři představíme společnost Dell, respektive tu ani představovat nebudeme, protože asi všichni znáte. Jenom pár slov v podstatě na úvod řeknu. Potom vám řeknu nějaké základní informace o PowerEdge Vertexu. Řekneme si o jednotlivých serverových vlastně uzlech, které v tom řešení jsou, o diskové infrastruktuře, která je sdílená v tomto řešení, PCI Express infrastruktuře. Tam se budeme bavit o tom vlastně, jaké máte možnosti rozšiřování toho řešení, když je to vlastně jenom jedna krabice, jaká je tam síť, jaké jsou možnosti síťování a správy. Určitě vám představím aktuální promo akce, které běží u našich partnerů a které vám zprostředkováváme a řeknu vám nějaké zdroje informací, na kterých se můžete potom dozvědět konkrétně víc o jednotlivých produktech, o dalších webinářích, o dalších produktech, které vám nabízíme. Ti z vás, kdo nás neznají, tak jsme česká společnost, působíme na trhu už od roku 2005. Od svého založení se snažíme věnovat moderním a inovativním technologiím v oblasti informačních technologií, a to z toho důvodu, aby jsme byli schopni zákazníkům nabízet taková řešení, která jim zefektivní jejich IT. Jsme partnerem mnoha významných celosvětových IT vendorů, které vidíte tady jakoby příklady nebo ty hlavní partnerství na příkladech zde na slajdu. Mimo to, že jsme vlastně jakoby prodejce s přidanou hodnotou, to znamená, že kromě dodávek hardwareu, softwaru, respektive zboží jako takového, jsme schopni vám k tomu dodat kompletní služby, tak se věnujeme i vývoji vlastních projektů. Jedním z našich projektů je B-Scale. Jedná se o řešení, v podstatě cloudové řešení infrastruktury jako služby. Vy si můžete u nás v podstatě vytvořit virtuální server, který si potom spravujete přes webové rozhraní. Druhým projektem je v podstatě naše hardwareová platforma Tenký klient, který je primárně určený pro virtuální desktopovou infrastrukturu, které se hodně věnujeme. Ten tenký klient lze použít nejenom tedy pro virtuální desktopovou infrastrukturu, ale s výhodou i pro dnešní moderní terminálové služby, které vyžadují vysoký výkon, takže tomuto vývoji už se věnujeme několik let. Mezi naše stěžejní služby, nebo to, čemu se hlavně věnujeme, tak jsou to implementační a konzultační služby. To v podstatě je základ celé činnosti. Jedná se teda primárně o oblast virtualizace a správy operačních systémů. A v rámci toho poradenství jsme schopni poskytnout v podstatě konzultace i s nějakými výstupy, věnujeme se tvorbě třeba zadávací dokumentace do výběrových řízení, tak abyste vždycky dostali, co potřebujete. Od svého začátku se věnujeme externí správě serverových systémů. Primární je pro nás dneska také virtualizace serverů a desktopů.
a technologie, které s ním souvisí. Jsme schopni vám postavit v podstatě a spravovat případně jakýkoliv cloudový systém, jak jsem už říkal, my sami máme projekt vlastně infrastrukturního cloudu, kde skutečně je to služba, která, kde si můžete zakoupit prostředky jenom tak, jak je využíváte, takže sami jsme takovou věc postavili, dokážeme to udělat i pro vás na míru, jak potřebujete. Dokážeme pomoct i s jinými typy cloudů, jako je software, jako služba, formou konzultací a podobně. Základní věcí jsou dodávky hardware a software a tohle to všechno, když shrneme pod vlastně jednu položku, tak z toho nám vyplynou dodávky komplexních projektů na klíč, to znamená, že skutečně od úplného začátku, od nějaké analýzy vašeho prostředí přes v podstatě nějakou kalkulaci, nabídku, zpracování komplexního řešení, a pilotní projekt, samotnou dodávku, implementaci a i následnou případně zprávu a i zaškolení, pokud byste o tom měli zájem. Mimo tyto hlavní činnosti se věnujeme i synergickému vývoji aplikací, to se týká zejména těch našich projektů. Neděláme vlastně jakoby vývoj na zakázku, ale pouze vidíme do těch projektů našich případně, pokud třeba se to týká těch cloudových řešení, tak tam je potřeba často něco doprogramovat, tak tam jsme schopni v podstatě to udělat. Vzdělávání a školení, jak už jsem říkal, příprava podkladu pro technickou specifikaci zadávací dokumentace do veřejných zakázek, tam jsme schopni pomoct skutečně s tím, abyste dostali to, co potřebujete, jo, to, co chcete, a aby to bylo nediskriminační, ale zároveň, abyste dostali skutečně kvalitní věci, které potřebujete. Věnujeme se také řízení projektů, to znamená buď těch našich, které dodáváme přímo od začátku do konce, případně jsme schopni pomoct v integraci třeba informačních systémů do vaší infrastruktury a podobně. Jsme přes naše partnery zajišťujeme i financování projektů, to znamená ne, že bychom je financovali přímo my, ale vzhledem ke spolupráci s některými institucemi finančními jsme schopni vám v podstatě pomoct s tím procesem žádosti o financování, při schvalování toho financování a i toho čerpání. No, od začátku do konce zase, pokud byste o to měli zájem. A jsme schopni přes vlastně partnera zase vám zajistit náhradní plnění, které je nezbytné v podstatě pro každou větší firmu, která má víc než 25 zaměstnanců. Působíme v České republice, kde máme i některá regionální zastoupení, jak se můžete dozvědět na kontaktní stránce na našem webu, a máme i pobočku na Slovensku, kde působíme pod hlavičkou společnosti Odany Group Slovakia. Takže jsme schopni pomoci i případně na Slovensku. Zde uvádím některé vybrané reference, o kterých nebudu více se zmiňovat. U nás na webu se dočtete v podstatě i nějaká referenční vyjádření našich zákazníků, takže to spíš jenom pro ilustraci. Tak a nyní už k samotnému řešení Dell Vertex, o kterém bude dneska řeč. Takže co to vlastně, nebo jaká byla motivace společnosti Dell, která vlastně proč takovéto řešení vůbec vytvořit. Takže je to jednoduché v podstatě v tom, že to řešení, pokud byste si vzali, tak často bývá poměrně komplikované na údržbu, máte tam řadu kabelů, když si vezmete 2-3 servery, že třeba používáte, potřebujete je připojit k diskovému poli, musíte k tomu použít řadu kabelů, zabírá to samozřejmě i podstatné místo, potřebujete to nějak propojovat, když pak se k tomu potřebujete dostat, případně udělat nějaký servis, tak to musíte nějakým způsobem vždycky do toho šáhnout. A jak vidíte tady na těch ilustrativních obrázcích, které jsou samozřejmě
někdy trochu přehnané. Možná, že v tom někdo z vás najde nějakou podobu i jak to vypadá ve vaší infrastruktuře nebo alespoň částečně, tak v podstatě tím cílem je zjednodušení a zpřehlednění celého toho řešení. Další věcí jsou náklady, protože samozřejmě to integrované řešení je levnější a tady bych řekl, že skutečně ten Dell Vertex je v tomhle tom hodně zajímavý, protože kdybyste si potom napočítali cenu řešení diskové pole, 2-3 servery a vedle toho si vzali Dell Vertex osazený 2-3 serverovými nody, tak v podstatě a k tomu doplníte ten storage, který potřebujete, tak skutečně tam se jakoby jedná o mnohem nižší cenu. Můžeme se dovit i o rozdílech, které jakoby jsou už jakoby v desítkách, respektive přes 100 000 třeba. Jo, záleží na té konfiguraci samozřejmě, jak je potřeba. Ne, pro každého to samozřejmě může být vhodné řešení, ale o tom už dál. Takže skutečně tady jde o náklady, jak investiční, tak následně to řešení samozřejmě i energeticky, bych řekl, efektivní a velmi kompaktní. V podstatě Dell Vertex přináší nějaké zjednodušení těch vlastně té infrastruktury jako takové. Jak vidíte i na obrázku, je to v podstatě jedno šasí, má to 5U, nechá se to buď postavit jako tower, případně se to nechá dát do reku, takže víte, že ta výška prostě bude těch 5U a že to nepřesáhne, případně to lze. A to je právě o to provoz datacentru v kanceláři, že vy můžete do toho vlastně do spoda umístit kolečka a můžete to v podstatě dát někam pod stůl. Tady byste si mohli říct, že se v podstatě jakoby potom budete mít hluk v té kanceláři, ale Dell Vertex se právě vyznačuje velmi nízkou úrovní hluku, která z něj vlastně vychází. To znamená, že pro vás potom je skutečně možné to v té kanceláři provozovat. Jsou i na to nějaké ukázky, které lze najít na internetu. Dell tohle to hodně propaguje, že vlastně to řešení je velmi tiché. Na druhou stranu nepředpokládám, že by většina z vás chtěla dávat server, který je poměrně výkonný, nebo respektive řešení celé serverové a storageové, které je poměrně výkonné, dávat vlastně jakoby někomu pod stůl do kanceláře, takže většina z vás stejně využije nějakou speciální místnost s chlazením případně, kde toto bude umístěno. Nicméně, pokud by taková potřeba byla, neměli jste tu možnost, tak to můžete skutečně dát, dá se říct, někam pod stůl, což když si koupíte 2-3 servery a k tomu diskové pole, tak tam už by samozřejmě taková věc možná nebyla, ale díky tomu, že to tady je v tom kompaktním stavu, tak to takhle udělat můžete. Jo. Jinak ty výhody jsou zřejmé, je to v podstatě jednoduché řešení, přitom je poměrně dobře škálovatelné a to, jak do, co se týká do výpočetního výkonu, tak i té diskové kapacity, co si řekneme, snadno se spravuje, má integrovaný management, budeme se o něm bavit. Je to opravdu nízkohlukové zařízení, takže vydává velmi málo hluku a spotřeba energie je tam optimalizovaná. Můžete samozřejmě používat virtualizaci, můžete využívat i vlastnosti virtualizace, jako jsou živá migrace a podobně. O tom všem budeme dneska mluvit. Takže pokud se teďka už vrhneme na samotný popis toho celého řešení, Dell Power Edge Vertex, tak skládá se z několika částí. Tou základní částí vlastně, nebo to celé šasí, jak už jsem říkal, je to 5U, jak případně Tower, tak možnost to zarekovat. Můžete tam mít až 4 výpočetní uzly, to znamená 4 servery. V podstatě jsou to 4 bladeové žiletky a oni se od těch bladeových, které vlastně jsou v tom bladeovém systému, tak jak Dell má, tak oni se prakticky neliší. Nejsou teda zaměnitelné, protože tady je vzadu rozhraní PCI Express, které je vlastně srdcem jakoby celého toho řešení.
takže zaměnitelné nejsou, ale de facto je to blade jako jiný. Máte tady na výběr ze dvou možností. Můžete si vybrat mezi dvěma typy serverů, a to je M520 nebo M620. O ty rozdíly si potom povíme dál. Jo, tady do budoucna se plánuje i ta kompatibilita s těmi žiletkami, vlastně, které jsou ve standardních bladeových řešení. Další součástí je sdílená storage, kde můžete mít 12,5 palcových nebo 25,5 palcových odplugových disků. Je tam integrovaná síť, jedná se o vlastně jako gigabitovou síť, anebo případně můžete tam dát pass-through modul. To znamená, máte na výběr, buď tam dáte interní switch, který má 24 portů, 16 dovnitř, 8 ven, a nebo pokud chcete napřímo připojení vlastně do těch jednotlivých žiletek, tak pak můžete použít ten pass-through modul, který se nabízí jako variantní k tomu switchi. Co je velkou výhodou, si myslím, a to třeba je oproti konkurenčním řešením nebo řešením, které jsou na trhu v podstatě, neznám tady všechny, ale kdo třeba znáte IBM Blade Center S, tak když to srovnám s tímto produktem, tak tady je ohromnou výhodu možnost rozšiřitelnosti o další PCI Express karty. Jsou tam celkem tři sloty na ty velké PCI Express karty a potom pět slotů na low profileové. To znamená, že do toho můžete dát grafické adaptéry, další síťové karty, můžete do toho dát fiber channelové adaptéry, když potom chcete k tomu ještě třeba připojit nějaké diskové pole. O tom si zase řekneme dál. Vysoká dostupnost je zajištěna vlastně redundantními komponentami uvnitř celého šasí. Tak na obrázku nyní vidíte, jak to vlastně celé vypadá, to znamená přední pohled, tam je důležitý ten LCD informační panel, kde potom pod samotným krytem se potom vlastně schovává to samotné řešení, které je, jak vidíte, i hotplugové, to znamená, můžete to vyndávat za běhu. Teďka, když mluvím o těch bladeových žiletkách, tak ty samozřejmě můžete vyndat za běhu ostatních komponent nebo celého řešení, ale ten server samotný musí být vypnutý. Vidíte vlastně osazení těmi disky 25,5 a nebo 12, 3,5 palcových disků a potom zezadu 4 zdroje, v podstatě sloty na PCI Express karty. Co se týká těch serverových nodů, tak jak už jsem říkal, budou tam dvě možnosti, nicméně základ je stejný, takže pro vlastně ten NOT 1, ta žiletka, tak ta má vlastně možnost dvou disků od swapových samotných, tak jak to z bladeových žiletek pravděpodobně znáte. Můžete to osadit dvěma procesory, je tam až 24 paměťových slotů, to je pro tu 620, 520 jich má míň. A samozřejmě je tam klasicky, je tam IDRA karta pro vzdálený management přímo přímo na tu danou, na ten daný server, ten serverový úzel, a součástí je potom ještě, potom to je takový specialita, ty Vertex PCI Express konektory, tak to je navíc oproti těm standardním žiletkám, tak jak je znáte. Takže když se potom vrhneme na tu M520, takže to je v podstatě, dejme tomu, ta nižší varianta, kterou lze osadit procesory E5 2400 řady, to znamená, to jsou jakoby nižší třída, nicméně někomu to může stačit. Je tady pouze 12 DIM modulů, takže zase méně paměti,
nicméně potom už ty vlastnosti jsou de facto stejné. To znamená, dva hot-swapové disky, můžete si tam, pardon, jo, máte tam zase nějakou duální síťovou kartu, můžete tam dát redundantní SD karty pro provoz hypervizorů, je teda zatím podporováno jenom Hyper-V, ale do budoucna se počítá, pardon, omlouvám se, je podporován zatím jenom VMware vSphere, jsem řekl špatně, ale počítá se i s podporou Hyper-V. Tak bych jenom jako poznámku uvedl, že pokud mám dobré informace, tak vím, že Hyper-V jde snad bootovat z USB disku, z té SD karty by to pravděpodobně taky asi šlo, ale nevím, jak je to spod, tam se standardně dávají jedno nebo dvou gigové SD karty, takže nejsem si úplně jist, jestli by bylo možno na tom ten Hyper-V rozjet, možná někdo budete mít zkušenost, nicméně vSphere na tom funguje bezvadně, nebo není problém samozřejmě do toho dát ty dva malé disky a je to vyřešeno. M620 potom ta podporuje nebo osazuje se potom Xeon procesory E5 2600 řady, má až 24 DIM modů, to znamená dvojnásobek oproti M520 a ten zbytek je téměř stejný až na to, že si můžete vybrat a můžete tam vlastně dát 10 gigový adaptér na síť. Tam v podstatě jako tam ještě ta možnost toho síťování, toho rozšíření, tam potom je spíš, co se týká toho 10-gigového adaptéru, tak tam se to pak řeší přes ty vlastně ty PCI Express sloty, které jsou celém tom šací, o kterých si řekneme později. Jo, ukáže tam je i příklad toho vlastně, jak udělat redundantní tu síť. O těch SD kartách jsem mluvil, takže jenom tady vlastně informace shrnutí, že je možnost ten hypervizor provozovat z těch SD karet a je tam redundantní to řešení, to znamená ta možnost je volitelná při konfiguraci, ale můžete si tam dát dvě SD karty, které vlastně se synchronizují svůj obsah a v případě havárie nebo výpadku té jedné ten hypervizor běží dál, tohle je poměrně dobrá vlastnost. U té M620, jak už jsem říkal, tak tam je možnost toho adaptéru na tom serveru jako takovém, tam si můžete vybrat, u té 520, tam je to dáno, tam je gigabit, tady si můžete vybrat v podstatě z těch 10 gigových karet. Je to podobná vlastnost, jako jestli znáte třeba ty servery 12. generace, jako je R620 nebo 720, tak tam taky vlastně máte možnost toho SNA, toho Select Network adaptéru, kde si můžete zvolit, jestli tam vám půjdou 4 gigabitové karty, nebo jestli tam dáte, pardon, jestli tam půjde ta karta se 4 porty gigabitovými, nebo jestli tam dáte kartu vlastně s 2 10-gigovými porty. No, tady jenom informace o těch procesorech, to asi není úplně důležité pro nás dneska, prostě ty procesor E5 2400, tak to je nižší řada, má míň paměťových kanálů, to znamená lze osadit menším počtem paměťových modulů, je méně výkonný, má menší cache, oproti tomu E5 2600, tak ten má zase navíc více paměťových kanálů, jo, výkonnější celkově, takže záleží. Co se týká nějaké praxe, tak my, pokud děláme nějaké řešení 2-3 serverové diskové pole k tomu, tak v naprosté většině případů, nebo řekl bych skoro ve 100%, dodáváme tyhle ty procesory řady 2600. No, je to tam o tom vyvážení, případně té ceny toho výkonu, ale věřím, že i tak většině zákazníků by ta 520 stačila, nicméně tady to je taková jistota a je to hlavně, jakoby ty 2400 se prostě dávají do serveru nižší řady, no, takže kdo třeba potom má nějaký server třeba 320,
jo, tak tam jsou 2400, 520, myslím taky, jo, takže tam se dávají tyhle ty procesory a 620, 720, ty mají právě tady tyhle ty 2600. Jo, tady jenom v podstatě zase nějaké shrnutí a porovnání 500, toho vlastně toho uzlu M520 a M620, jsou tady nějaké rozdíly, zejména u té 620, že tam dáte až o 50% víc paměti. Na druhou stranu je otázka pro jakoby, kdo by tohleto potřeboval, protože i vlastně dneska už se běžně osazují 16-gigovými moduly a jak to bylo uvedeno předtím, tak máte vlastně 12x16, té 520, máte 192 giga, kdo by chtěl víc, musí ušít do té 620. No potom, tam je teda uvedeno 768 giga, ale to je zase ve 20-gigových modulech, takže když bychom počítali třeba jenom s těma 16-gigovýma modulama, tak jsme na nějakých 384, jestli se nepletu, 16x24, ano, 384, takže tam potom si myslím, že to už je i tak poměrně, poměrně dost. Důležitá informace, jo, že vlastně ty blady nejsou stejný, vlastně tak jako jsou prostě v klasickém M1000E šasí, to znamená to, jak to klasické bladové šasí, co má Dell, tak nejsou spolu kompatibilní, a to už jsem říkal na začátku. No a dostáváme se pravděpodobně asi k tomu nejzajímavějšímu, jo, tomu nejzajímavějšímu, co na tom řešení v podstatě je, nebo alespoň z pohledu toho vnitřního, když to nebereme jako celek, a to je sdílený storage. Tady vidíte, že v pětiúčkovém kompaktním šasí můžete v podstatě osadit až 25,5 palcových disků, což je jako jedno diskové pole, jo, kde ta disková pole mají taky buď 12, 3,5, anebo 24, nabízí 2,5 palcových disků, takže to máte jako kdybyste měli opravdu jedno diskové pole. Nemůžete k tomu připojit teda další polici z disky, to je druhá věc. Otázka zní, kolik zákazníků samozřejmě tohle potřebuje, to každý musí zvážit sám, kolik dat potřebuje, nicméně ty možnosti toho rozšíření tady jsou a jsou poměrně jak bych řekl, široké, takže to si řekneme ještě později, se budeme bavit o té PCI Express infrastruktuře. Takže tady v podstatě máte disky, které jsou uvnitř toho šasí, ale ty disky můžete sdílet mezi ty jednotlivé virtuální servery, to znamená, pardon, mezi ty jednotlivé hardwareové nody, ty uzly serverové, které tam jsou. Tady jsou nějaké příklady konfigurací, můžete si teda vybrat mezi 12, 3,5 a 25, 2,5 palcovými disky. Příklady jsou tady konfigurací, jakou dostanete vlastně kapacitu. Tak když se podíváte třeba, pokud byste vyloženě chtěli něco, co je hodně, jakoby, co má velkou kapacitu, tak potom asi bych šel třeba do té do těch 3,5 palců 48 terabajtů můžete mít až vlastně ve 4 terabajtových discích. Tam samozřejmě ten výkon třeba není takový, že mají 7200 otáček jenom, ale můžete to kombinovat. Jo? Nemusíte samozřejmě používat všude stejné disky, tady jsou jenom příklady, tady jsou potom ty podporované disky všechny, které do toho můžete dávat. Jo? SSDčka, 15-kilové, 10-kilové disky a Neelands asi. Tak, teďka tohle je důležitá informace je, že v podstatě, abyste dosáhli jakoby vysoké dostupnosti a spolehlivosti, tak ten řadič, ten zpřístupňuje vlastně ty disky, které v tom řešení jsou v tom Vertexu, tak je potřeba, aby byl duální. V současné době, když byla vydána vlastně jako první generace toho Vertexu, tak tam zatím ten řadič je jenom jeden. A na ten druhý je tam připravené místo. A ve chvíli, tam totiž došlo k tomu, co jsme dostali informaci, že nějak těsně před vydáním, prostě v nějakých testech, tam byla nějaká nestabilita toho řešení těch dvou řadičů. Takže se jakoby
to vlastně engineering Dellu rozhodl v podstatě. Rozhodl se proto, že tam nechá jenom ten jeden řadič. S tím, že až tady ta věc se doladí a bude k dostupnosti i ten redundantní řadič, tak v podstatě vy se ho tam potom budete moct dodat. Takže když to zařízení koupíte nyní, tak budete ve chvíli, kdy oni to vydají, je to plánováno, tuším, ke konci tohoto roku, jo, že to je nebo na začátku příštího, přesně nevím, tak budete si to tam moct dodat. Co zatím ale není zřejmé, je, kolik jakoby ten druhý řadič bude stát, jo, když se to nekoupíte teďka v tom balíku. Takže nedokážeme teďka říct, kolik to bude, nebo respektive ta informace poslední, kterou mám. Zatím není zřejmé, vlastně, jaká za to, kolik za to bude potřeba zaplatit, ale bude to možné. Samozřejmě bude potřeba vypnout celé to řešení a ten řadič tam přidat, takže nese to sebou nějaké administrativní nároky. Tady jenom detailní pohled. Tak, tady je potom pár slajdů v podstatě z CMC. CMC je šasí management konzole, kontroler, pardon, a ten tady vlastně jakoby jenom tady na pár slajdech ukázán, jak si můžete ten sdílený storage jednoduše vlastně nastavit. Tady tohleto to CMCčko je webová aplikace, ke které přistoupíte klasickým prohlížečem a můžete vlastně to spravovat. O té zprávě budeme ještě mluvit potom na konci. Nicméně tady vidíte, že jednoduše si zvolíte tady, co chcete. Je to skutečně taková ilustrace toho, jakým způsobem to děláte. Tady jenom k těm virtuálním adaptérům bych řekl, že v podstatě ten vy jakoby přiřadíte ten virtuální adaptér tím jednotlivým serverovým uzlům, jo, a ten adaptér virtuální, to je v podstatě jenom přístup k tomu řadiči jako takovému. Jo, takže tady musíte ty servery mít samozřejmě vypnuté, abyste to mohli namapovat, to chápu, protože tam, že aby nedocházelo k nějakému IO, že když se to tam při vlastně vstupně výstupním operacím, kdy se to připojuje a je teda potřeba to mít down, jo, celé, takže udělat to asi na začátku ideálně. Jo, tady potom je samotné vytvoření, takže tohle to bylo přiřazení vlastně virtuálního adaptéru na tom řadiči, abyste byli schopni se k těm diskům dostat, protože jinak ten server jako takový má primárně tu svoji storage, jo, ten má ty dva disky, jo, které do toho můžete dát. Ty ale nemusíte osazovat, pak potom musíte namapovat ten server v podstatě přes ten virtuální adaptér na ten řadič, abyste se dostali potom k těm diskům. Jo, tady už potom dalším krokem je vytvoření nějakých virtuálních disků. Tady je to trošku zavádějící, jakoby v tom jako virtuální disk třeba ve virtualizaci, jako v Hyper-V, ve vSphere, a virtuální disk, tak tady to je virtuální disk jakoby na řadiči, kdybyste dělali. Jo? To znamená, když máte potom třeba diskové pole a tam si vytváříte ty logické disky, tak to je logický disk v podstatě tady, který vytvoříte vlastně tím, že vyberete nějaké disky, uděláte tam nad nimi nějaký RAID a tam potom vytvoříte nějakou partition, která je v podstatě tím virtuálním diskem. Jo? Tady vidíte, co se nastavuje v podstatě. To je zase je to podobné jako na jakémkoliv jiném řadiči nebo na diskovém poli. Si potom vybíráte co jednotlivé ty volby, které chcete na tom daném oddíle mít. Tady potom důležité je ten výběr fyzických disků a potom už jenom vytváříte. Takže tady na prvních třech discích máte RAID 5 vlastně a teďka ve chvíli, kdy jste vytvořili tenhle ten diskový oddíl nebo sdílený logický disk na tom sdíleném vlastně úložišti, tak teďka ho potom přiřazujete ho tomu těm jednotlivým nodům.
Ono to není na té prezentaci moc dobře vidět, ale jde tady o tu ilustraci, že to je v podstatě na pár kroků a poměrně jednoduchá záležitost bez toho, aniž byste museli používat příkazovou řádku, aniž byste museli řešit cokoliv dalšího. Tady na obrázku můžete vidět, že máte ty virtuální adaptéry vlastně, jo, ale vy to tady přiřazujete teďka jenom tomu prvnímu, takže vy potom můžete přiřadit každému. Jo, tady potom je právě vidět, jak můžete i těm ostatním serverům, které mají namapovány ty virtuální adaptery, přiřazovat, aby vlastně ten logický oddíl byl sdílený. Platí tady to samé, jako je to všude jinde, to znamená ve chvíli, kdy chcete využívat jedno úložiště těch dat, musíte mít podporu v tom operačním systému, respektive v tom file systému. Jo, takže tohleto sdílení se týká buď nějakých klastrových řešení, jako cluster services Microsoftí, nebo případně potom, když máte vSphere, třeba tak tam má Microsoft File System, takže podobně. Jo, není tady žádná jakoby vrstva, která by to řešila, jako že byste třeba měli pro klasický Windows server. Jo, tady to takhle prostě, tady něco byste měli Windows server a padle Linux a jako přístup na jeden fyzický disk. To nejde. Ty zásady jsou pořád stejné. A je to. Jo, takže tady už potom jenom nějaké shrnutí, takže ty virtuální disky nebo respektive celá správa toho storage probíhá přes chassis management. Kontroler přes webové rozhraní, můžete si vybrat, jestli chcete 3,5-palcové nebo 2,5-palcové disky nebo respektive to šasí, jak budete moc osazovat. A můžete potom osazovat dle potřeby a rozšiřovat až do toho počtu těch disků, které tam jsou. Tady jsou jenom některé takové fake, to budete mít v té prezentaci, to tady nebudeme společně procházet a podíváme se nyní vlastně na to PCI Express infrastrukturu, která v tom řešení je a která je základem, jo? Protože i vlastně ty servery přistupují třeba k tomu sdílenému úložišti přes PCI Express sběrnici. Jo, není tam žádný Fiber Channel, jo, není tam nějaký InfiniBand nebo něco. Je to skutečně při PCI Express. Je tam upravený řadič PER, který je standardní řadič vlastně v těch jednotlivých, jakoby, co znáte třeba, tak v těch serverech, tak tady je PER 8, který je modifikovaný, upravený právě pro tyto účely, aby mohl umět z toho šasí jakoby sdílet tu. Sdílet tedy ty disky pro všechny ty hardwareové uzly, které tam jsou, ty servery. Tak tady, jak už jsem říkal, máte tady k dispozici tři jakoby plné velké, prostě plnou velikost PCI Express slotů a máte tady potom pět low profileových a jo, takže to můžete, to a potom tady ještě, že jim to patří, to síťování a to je ten interní sloučený pásový modul, o tom si řekneme ale později, takže to teďka nebudu rozebírat. Jo, tady vidíte, jak je to vevnitř v podstatě udělané, jo, jakým způsobem to tam vypadá. Ono, když už tohle obrázek tady vlastně toho celého šasí máme pod druhé, jsme si tam ukazovali, tady dole uprostřed dole, že je ten řadič, vlastně ten diskový, takže to šasí je velmi kompaktně vyřešeno. Tady potom nahoře vidíte možnost těch karet vlastně té plné výšky. Důležitá je tam ta podpora toho GPU, kdy vy vlastně můžete tam dát skutečně tu dlouhatánskou velkou PCI Express kartu, která na sobě má grafický čip. Tady v tomto bodě bych řekl, že takovéhle řešení může být poměrně zajímavé třeba i pro virtualizaci desktopů s hardwareovou akcelerační kartou, kterou tam dáte. Jo, a vlastně máte tady poměrně vysoký výkon, velký diskový prostor, zároveň do toho můžete dát i tu kartu pro tu hardwareovou 3D akceleraci. Takže potom v téhle kombinaci to může být i poměrně zajímavé řešení třeba pro menší počet virtuálních desktopů. I na pobočce třeba někde, nebo
menší firmě. Tady už jenom nějaký technický detail. PCI Express mezaninka je karta, která vlastně propojuje v podstatě třeba ty servery právě s tou vnitřní PCI Express infrastrukturou. To bych řekl, že není nějak extra důležité. Jo, ta karta, nebo respektive jako důležité to je, ale není to jakoby, je to samozřejmě, musí to tam být, takže netřeba se tím nějak extra zabývat. Tady vlastně vidíte, že to je ten rozdíl třeba oproti vlastně těm standardním bladeovým šáskům, tak tady máte tuhle tu kartu vlastně na PCI Express, ta tam normálně není, že tam je InfiniBand, je tam Fiber Channel, ale tady máte vlastně přímo ten jenom PCI Express. Tak, GPU support, podpora GPU, to znamená grafických karet pro akceleraci, o tom jsem už mluvil, jo, takže můžete použít právě pro to VDI. A teďka tam jsou možnosti vlastně, protože ty karty jsou různě vysoké, takže tady máte možnosti, co můžete použít. A tady potom dále tady i zmíněná nějaká podpora těch karet, které jsou tady podporovány. Vy tady máte možnost v podstatě si potom podle typu té karty vybrat, co tam, jakým způsobem to nastavit. No, tak teďka tady vlastně zase v tom CMCčku, v tom kontroleru té konzoly, je možnost přiřadit ty jednotlivé PCI Express sloty k těm vlastně k těm jednotlivým hardwareovým serverům. Tady už neplatí žádné sdílení. Tady se připojují se ty karty napřímo a pouze vždycky jenom jednomu hardwareovému serveru. No, nemůžete tady sdílet prostě tu grafickou kartu pro dva hardwareové uzly. Je to tady jedna k jedné. Jo, zase jednoduše úplně v tom rozhraní je to tady naznačené formou těch vlastně obrázků. Jo, takže tady zase vybíráte přiřazení těch jednotlivých slotů vlastně pro ty jednotlivé servery. Jo, takže teďka jsme vlastně napojili pro jeden server, který je ve slotu 1, jsme napojili tady do full height té PCI Express karty. Jo, tady zase teďka. A přiřadíte druhou kartu vlastně, nebo druhý ten slot, který obsahuje nějakou kartu, přiřadíte zase jakoby tomu stejnému serveru. Můžete mít víc. Řekl bych, že to je poměrně jednoduché, asi tady není na tom extra co vysvětlovat. Tady jsou zase jenom nějaké typy, že jo, tady vlastně v prvním bodě máte, že to je skutečně jednak jedné, jak jsem říkal, nemůžete to sdílet mezi více servery. Jo, zase při vypnutém serveru nejdou vytahovat zaběhu. Jo, a to je asi všechno k tomu. Jo, tady potom je nějaký přehled těch PCI Express karet, které jsou aktuálně podporovány. Tady vlastně při tom vydání ten seznam se bude určitě rozšiřovat. Tady třeba vidíte, že tady je podporován SAS HBA adapter, to znamená, že vy můžete se připojit potom vlastně třeba SASové diskové pole. Jo, to jsou ty možnosti toho rozšíření, o kterých jsem mluvil. Tak vy můžete potom využít s výhodou, že vlastně připojíte si diskové pole tím, že si namapujete, dáte si tam nějakou PCI Express kartu, v tomhle případě HBAčko SASové,
přidáte to k tomu serveru a můžete kromě toho sdíleného úložiště, které máte uvnitř toho Vertexu, využívat i ven. Máte tady možnosti 10-gigových karet, máte tady možnosti, akorát tady zatím není Fiber Channel, ale předpokládám, že to je jenom otázka času, jestli teda bude podporován, tam by potom mohlo být záměrem, aby jakoby v takovém řešení třeba ten Fiber Channel nebyl, ale je tady 10 gigabit a to znamená, že tam pak můžete konvergovat nějakým způsobem, takže ty možnosti tady jsou. Můžete si k tomu připojit třeba Equalogic, o kterém si řekneme na konci, že teďka je promo akce a máme Equalogicy za super cenu, takže si dokážu hodně jakoby představit jako pěkné řešení Vertex a ještě s nějakým Equalogicem venku. Pokud by vám nestačila úplně ta kapacita, nebo respektive můžete třeba Equalogic používat s těmi vlastnostmi, které všechny má, tu vnitřní kapacitu využívat de facto na nějaké třeba jenom odkládání dat. Jo, skutečně jakoby řešení, nechá se to nakombinovat a díky té rozšiřitelnosti můžete s tímhletím počítat. Jo, zase nějaké fake queue, které tady k tomu je, budeme to tady pročítat, prezentace bude k dispozici. A dostáváme se už té části de facto předposlední, před samotnou zprávou ještě, a to je síťování. Jak už jsem říkal, máte tady dvě možnosti té sítě, respektive integrované řešení sítě. Jsou dvě možnosti. Buď je tam standardní switch, 24-portový, který má ale 16 portů dovnitř a 8 ven. Jo, to znamená, že vy tam máte 8 portů venku a jo, to můžete napojit potom ven do sítě. Ty vnitřní porty slouží potom pro to propojování uvnitř. Případně je tam teda ten pass-through modul, tam to potom vlastně funguje jako v klasických bladeových řešení, to znamená pass-through modul vám po namapování těch portů k jednotlivým serverům protáhne vlastně tu síť, ale není tam switch, jo? Musíte to switchovat někde venku, takže musíte vlastně nemůžete jakoby mezi sebou, ale ta komunikace musí být vytažena do nějakého switche venku. Tady jsou ukázky toho, jak to vypadá, když tam zasunete kompaktní jednoduché řešení. Jo, tady vidíte vlastně, jak ten switch, konkrétně v té 520, tak je, jak jsou ty porty rozdělené, takže tady vidíte těch 16 vnitřních portů, kvůli tomu, že vlastně tam ten samotný úzel, ten NOT, každý hardwareový má vlastně interně 4 ethernetové gigabitové adaptéry, ty se napojí, to je tam všechno přes ten PCI Express, tak se to napojí do toho, nebo přes tu mezaní kartu se to napojuje do toho switche, vlastně do těch interních portů a ven potom už vedou, vlastně vede těch 8 portů, jak jsem říkal. Každopádně to switchování probíhá už na úrovni toho interního switchení. Tak tady potom je ten pass-through modul, takže pass-through modul využije vlastně jenom dvě ty ethernetové síťové karty, protože to musí být tam mapováno jedna k jedné, protože to je jenom pass-through, skutečně jakoby ten port, co máte venku vidět, tak je protažen až na úroveň toho té síťové karty uvnitř, to znamená, jestliže máte venku 8, tak nemůžete mít vevnitř 16, že musí to být jakoby jedna k jedné, takže tam potom využijete pouze dvě ty síťové karty. Tak u té M620 tam vlastně máte možnost jenom jakoby pro každý ten hardwareový úzel jsou k dispozici dvě síťové karty, protože tam totiž je 10-gigový adaptér, jak jsme si řekli na začátku. V té 620 rychlost je ale degradovaná samozřejmě v tomto případě na 1 gigabit, protože ten switch je gigabitový. Jo, takže tady potom využíváte u té 620, potom využijete jenom dvě síťové karty.
jo, na to a máte vlastně jakoby 2 gigabity, máte dostupný nějakou propustnost z toho serveru ven, jinak to je stejné jako ta následně jako ta 520, to znamená se ven 8 portů, ale mezi sebou switchujou. Obdobně s tím pass-through modulem, takže pass-through modul propustí akorát ty linky ven, zase jste pouze na jednom gigabitu, protože ten pass-through modul je také gigabitový. Tak teďka tady je nějaký příklad toho, jak si můžete zajistit jakoby plnou redundanci gigabitového switche. Jedná se o to, že vy vlastně kromě toho interního switche, který využijete, tak si tam dáte karty do toho PCI Express, které si přiřadíte těm jednotlivým uzlům, které tam máte, a použijete jiný switch externí, který vlastně vám zajistí tu redundanci. Takže teďka, když vám vypadne ten interní switch, nic se neděje, protože používáte externí, a naopak vypadne externí, zase máte tu interní konektivitu. Takže takhle si můžete díky té rozšířitelnosti, který ten Vertex nabízí, těm PCI Express kartám, tak si můžete takhle pěkně udělat vlastně to řešení redundantní. No, teďka vlastně k tomu tady vlastně možnosti toho 10 gigabitů u té 620 jsou díky tomu zase rozšiřování. To znamená, pořídíte si 10 gigové switche, dáte si tam 10 gigové karty, tak aby vlastně jste tam měli podporu, abyste mohli natáhnout tu podporu až k těm serverům. Tady ještě k tomu taková poznámka, že vlastně tý 620 tu 10GB tu podporu té karty, která je uvnitř na tom serveru, tak ji vlastně jakoby nevyužíváte, protože tam vlastně interně se k ní nedostanete. Vy musíte tu 10GB kartu dát takhle externě, abyste mohli vlastně to mít 10GB, ale ta možnost tam je. Jo, ta možnost v podstatě to takhle udělat tam je. Ten 10GB by šel samozřejmě i na tu 520, protože tam jde o to, že to je externí karta, takže tam, když tam tu kartu k tomu přidáte, tak máte 10 gigabit vlastně i na té 520, ale tady se zase počítá s nějakým, že tady to je výkonnější, takže tam si budete ten 10 gigabit potřebovat. Tady jsou nějaké jenom zase vyjmenované podporované karty v době uvedení toho Vertexu na trh, takže tady vidíte nějaký seznam, který se bude zase dál rozšiřovat prostě. Tak, teďka máme poslední sekci před sebou a tou poslední sekcí je tady vlastně zpráva toho řešení, kde máte víc možností. Já se tady jako nebudu rozpovídávat úplně o každé jednotlivé vlastnosti nebo každé funkci, které to řešení má. Nicméně těch možností té zprávy je několik. Vy máte možnost spravovat ty jednotlivé servery, ty jednotlivé serverové uzly, které tam máte, přes klasický iDRAC adapter. To asi všichni z vás, co máte Dell, tak znáte. Ti z vás, kteří používají jiné značky, tak je to prostě ta karta pro vzdálený management. Vy vlastně díky tomu můžete přistupovat vlastně k tomu hardwareovému nodu napřímo, to znamená, vy můžete potom konfigurovat ten hardware jako takový. Jo, takže to je ta iDRAC karta, která je tam k dispozici. Samozřejmě dostanete se na konzoli, můžete pomocí ten server restartovat, zapnout, vypnout a podobně. Další funkce jsou tam nějaké diagnostické nástroje u toho. Pak je tady ten chassis management controller, ta konzole, vlastně, o které už jsem několikrát mluvil, že to se používá ke konfiguraci vlastně toho celého Vertexu, toho šasí. Zase řada společných věcí máte tam, můžete tam kromě konfigurace, tam můžete dělat nějakou diagnostiku, jo, můžete vlastně pomocí toho přiřazovat jednotlivé PCI Express sloty těm jednotlivým serverům. Můžete tam, nastavujete tam, konfigurujete tam tento sdílené úložiště a podobně. Jo, zase klasická, jakoby klasický nějaký nástroj pro vlastně vzdálenou zprávu nebo pro zprávu toho celého řešení. Další možností je Dell Open Manage software,
v té edici Essentials, tuším, že je dostupný zdarma, jde tam o to, že tady můžete potom do toho Essentialu připojit víc, víc těch systémů, jo, tady jak je to napsáno, je to one to many, takže jednak N vlastně konzole, kterou můžete vlastně si potom integrovat, že když těch systémů máte víc, tak můžete si je napojit do tohohle toho Open Manage a pomocí tohoto monitorovat a konfigurovat případně. No, má to zase nějakou, zase někdo z vás to možná už používá. Výhoda toho je, že můžete pomocí toho spravovat jakoby ty systémy i různé, to znamená, teďka konkrétně myslím o Dellu, ale můžete si tam napojit klasické servery, musíte, není to jenom pro ten Vertex určeno, ale máte to vlastně pro to portfolio, tak jak je tady i uvedeno, můžete vlastně monitorovat, tady máte Taurový, Blidový servery, Vertex, Dellové UPSky dokonce, jo, které mají management karty a podobně. Jo, takže to je zase nějaký software na tu správu, zase všechno přes prohlížeč. Nemusíte žádnou konzoli instalovat a dělat to přesto. Zatím tím nejposlednějším nástrojem je to šasí management konzole. Pokud máte jeden ten Vertex, tak nepotřebujete samozřejmě Open Manage. Jo. Takže tady jenom ještě se vracíme zpátky k tomu šasí management kontroleru, jo, kde vlastně máte. Tady vidíte i obrázky, že vám to zobrazuje, jakoby to šasí jako takové na obrázku. Vy tam můžete potom pomocí toho zjišťovat nějaký stav, vidíte třeba, jestli ten server je vypnutý, zapnutý. Jo, když to děláte na dálku, je tady tohleto potřeba všechno. Tak. Je tady možnost i více šasí, v podstatě pomocí toho CMC sledovat. A tam je to pravděpodobně o tom, že si napojíte vlastně ty šasí jakoby do té jedné konzole, propojíte si je mezi sebou a pak můžete vlastně s nimi pracovat. Tam jde asi primárně o ten monitoring, je tam potom nějaká jednotný přístup ke správě. Tohle už jsou detailní nějaké informace, tady se to týká nějakého napájení, to znamená, můžete zjistíte, který stroj kolik dává, to znamená monitoring, můžete tam měnit i některá nastavení. Jo. Tady aktualizace firmwareu v podstatě, to znamená bez toho, aniž byste potřebovali nějakého agenta uvnitř vlastně toho systému, tak jste schopni tady udělat upgrade, toho firmwareu, který tam je, a to, jak tady vidíte i v přehledu, může se to týkat jak síťových karet, týká se to BIOSu, firmware toho serveru jako takového. Přijímat alerty, samozřejmě, když se něco děje, to je asi běžná součást všech těch monitoringů, to umí iDrug karta taky, že když tam máte nějaký problém, může vás na to upozornit e-mailem, můžete zachytávat se na MP trapy někde, pokud to máte nastaveno. Odesílat do nějakého syslogu vzdáleného a podobně. Tady jsou nějaké rozdíly Vertexu a M1000E, což je to, jak už jsem říkal na začátku, to je to standardní bladeové šasí, jo, které je to pro nás asi není úplně důležité, prostě ty žiletky nejsou mezi sebou zaměnitelné v současné době. Tam to rozhraní prostě Vertex má jedno, tam je PCI Express a tím to vlastně jakoby končí, tím je to všechno. Tak. Zase, tyto informace budete mít dispozici prezentaci, takže není to úplně důležité. Tady potom máte nějaké vlastnosti, které ten CMC obsahuje. Je to Express edice, tam je i Enterprise. Tu Enterprise edici potřebujete potom, abyste mohli těch šasí spravovat víc, jak tam bylo vidět. To jsou všechno varianty a možnosti, které jsou. Jako ta zpráva, samozřejmě to řešení je důležitá. Abych tady zmínil, že díky tomu, že to je poměrně nové řešení, nebo úplně nové v podstatě, když vezmete, že to Dell uvedl na začátku prázdnin, tak tady bych řekl, že i ten management je vlastně nově vyvinutý, takže zase se to posunulo
o kousek dál a je to jednodušší na správu. No potom samozřejmě Dell, kromě OpenManage Essentials, tak má i velký OpenManage, který má zase nějaké další vlastnosti, už je to placený software, takže pokud byste měli nějakou velkou rozsáhlou infrastrukturu, tak potom můžete vlastně používat i ten OpenManage, ale vzhledem k tomu, že se tady bavíme o Vertexu jako o řešení, které vám to zjednodušuje, tak asi nebudete potřebovat potom dalších 20-30 serverů, které byste pomocí toho monitorovali. Tady potom to bych řekl skoro, že je maličko nadbytečná věc, nicméně můžete potom si určit, kde máte který vertex. Tady tohle slouží třeba potom, pokud máte jiné časové zóny a třeba chcete provádět aktualizace, tak tady potom vidíte, kde se vlastně ten váš vertex nachází, kde ho máte umístěný a podle toho se můžete potom vlastně jakoby určit, kdy třeba provedete aktualizace a podobně. Tady to je ten OpenManage Essentials, jo, tady zase jenom nějaký detailní pohled a to, co vlastně je tam přidáno pro podporu těch vertexů, jo, protože ten OpenManage je software, který už tady byl předtím, takže tady jenom vlastně podpora toho vertexu v nějaké aktualizaci. Máte tady možnost potom v případě, že potřebujete nějaký support, tak je tady jakoby propojení na vlastně Dell podporu, jo, pomocí toho, že můžete vlastně zprostředkovat jim přístup k těm k nějakým částem, takže ta možnost tady je, to jsou informace, které asi jako nebudou zajímat úplně každého, ale ta možnost tady skutečně je. Je tady možnost integrace, potom ještě komunikace s nástroji třetích stran pomocí nějakých pluginů, takže to už je tady potom možná zajímavý, je poměrně ten plugin do VMware vCenter, nicméně já se domnívám, že tady ten plugin nebude určen pro vSphereového webového klienta, ale toho Windowsového, který už v podstatě jakoby jde do zapomnění, ale nejsem si jist, nicméně ta možnost, ty možnosti tady nějaké jsou. Jo, tady asi ten s tím vCenterem by to propojení bylo zajímavé, pokud virtualizujete na vSphere a máte to přímo i na tom Vertexu, tak pak máte i jednu konzoli, kterou můžete používat. No závěrem k tomu Vertexu, to, co jsem říkal na začátku, vaše komplexní v podstatě prostředí, které pravděpodobně teďka máte, tak jste schopni pomocí Vertexu skonsolidovat do jednoho pětiúčkového šasí, ve kterém máte jak poměrně velký výpočetní výkon, tak i dobrý základ pro úložiště, které může mít poměrně vysokou kapacitu, síťování vyřešeno a rozšiřitelnost pomocí PCI Express karet je taky poměrně veliká. To, čím se jakoby Dell liší v tomhletom od nějakých konkurenčních řešení, tak to je určitě na každém z vás na případném porovnání, pokud s něčím máte zkušenost, ať už na základě této prezentace nebo dalších informací. Nicméně podobná řešení existují. Tohle je úplná novinka, takže samozřejmě i to reflektovalo nějaký vývoj, je to moderní, je to nový systém za velmi slušné peníze. No, blížíme se do finále, takže jenom bych vás tady upozornil na dostupné zdroje informací, pokud by vás zajímala produktová stránka, a tak na našem webu, případně na webu výrobce přímo u Dellu, můžete si dočíst nějaké produktové informace, specifikace a vlastnosti k tomu. Já bych tady ještě v těch dostupných zdrojích možná zmínil to, že pokud byste to chtěli vidět, ten Vertex, tak ta možnost tady je. Je k dispozici v Čechách prozatím u distributora společnosti DNS a přímo u Dellu. Pokud byste o to měli zájem, jsme schopni vám v tomhle tom pomoct a případně i zprostředkovat vlastní ukázku a pravděpodobně pro vážné zájemce to bude i de facto k zapůjčení a vyzkoušení. Co se týká našich služeb v oblasti Dell produktů, tak je to jenom zopakování toho, co bylo řečeno na začátku. Jsme schopni vám dodat komplexní projekt,
v podstatě od těch prvopočátečních konzultací, poradenství přes analýzu prostřední a návrh vašeho řešení přes dodávku, zaškolení a samotnou správu. Nyní bych vás rád upozornil na promo akce, které probíhají, a to zejména ve spojitosti se společností Dell, je to výhodné ceny modelů Dell EcoLogic. V podstatě teďka máte možnost koupit si Dell EcoLogic za cenu vlastně nějakého standardního entry level diskového řešení, jako je od Dellu PowerVault MB 3000 něco, tak dneska můžete za v podstatě stejnou cenu dostat Dell EcoLogic, což je vlastně pole střední třídy. Řadou vlastností budeme na EcoLogic dělat taky prezentace, takže kdo o tom třeba nevíte nebo nevíte moc, tak budete se moc i u nás dozvědět. Jinak všechny promo akce, které probíhají, tak na té uvedené URL adrese. Níže taky platí, že pro ty z vás, kteří se zúčastnili webinářů v tomto týdnu, a bude to platit i pro ty webináře, které jsou to 17, co byly přesunuty, tak platí, že jeden z vás vyhraje Samsung Galaxy Tablet verze 2. Je taky informace, kterou pro vás mám navíc, je to, že pokud to ještě nevíte, nebo jste na to pozapomněli, tak 8. dubna 2014 končí oficiální podpora Microsoft Windows XP a Office 2003. A je potřeba na to reagovat, protože potom už nebudou vydávány záplaty na tyto systémy a je pravděpodobné, že se zneužijí ty chyby, a já předpokládám, že už v podstatě na to ty někteří hexi čekají, že už ty chyby znají teďka, ale budou je zneužívat až později. Takže nejenom hexi, ale prostě obecně někdo, kdo chce škodit anebo případně zneužívat ty počítače k nějakém nelegální činnosti, jako je rozesílání malwareu nebo nevyžádaných sdělení a podobně. Takže pokud byste chtěli, tak vám dokážeme pomoct. Je možnost řešit to třeba i virtuální desktopovou infrastrukturou. Tam je samozřejmě otázka z toho, zda by to dávalo smysl. Možností nasazení terminálových služeb, kde se potom lépe upgradeuje, nemusíte řešit nový počítač, úplně nový pro uživatele, nebo potom nákupem nových PC. Těch variant je víc. Pokud budete mít zájem, můžete se na nás obrátit a my vám s tím rádi pomůžeme. No a z posledních informací už jenom, že v případě, že byste měli zájem dostávat vlastně od nás třeba informace o tom, kdy probíhá jaký webinář, e-mailem, můžete se zaregistrovat na newsletter. Máme tam tematické okruhy, vždy byste dostávali pouze informace z daného okruhu, který si zaregistrujete, můžete se jednoduše odhlásit, takže pokud už ty zprávy nebudete chtít dostávat, nebudou vám zasílány. Pak je tady možnost vlastně nějakého pasivního načítání těch informací od nás, a to je možnost RSS, kdy vy si můžete vybrat z nějakého okruhu třeba zprávy, to je taková oblast, která je u nás jakoby hodně aktivní, kde vlastně pokud se něco děje, tak vydáváme k tomu vždycky nějakou krátkou zprávu. Můžete promo akce sledovat pomocí RSS kanálu, webináře, jak budou, taky můžete sledovat pomocí RSS kanálu. Doporučuju, kdo ještě neznáte, tak kdo používal třeba Google Reader, tak hodně zajímavá RSS čtečka pro vaše mobilní zařízení je feedly.com. Nechá se použít i na webu, to znamená potom můžete si vlastně ty agregované informace číst i přímo z vašeho počítače. Pokud byste měli zájem a chtěli byste přispět vlastně k obsahu těch webinářů, které pro vás chystáme, tak můžete vlastně tady vyplnit i na této URL adrese anketu. Je to takový dotazník, je to na minutu, dvě práce, kde si můžete vybrat, které téma by vás zajímalo, případně doplnit něco, co byste chtěli sami. A my se budeme snažit ta témata připravovat tak, jak vám vlastně, co nám z toho vyjde, z těch vašich odpovědí. Jinak bych vás rád pozval na další webináře. Jak už jsem říkal, včerejší byly přesunuty na 17. září. Budeme během října potom opakovat zase ty webináře, které už byly, to znamená, kdo to nestihl a chce ten webinář, nestačí mu ten záznam, ale chce si to poslechnout znova, případně zaktualizované, tak budeme v říjnu a rádi bychom v říjnu představili i webináře s praktickými ukázkami
začneme asi u těch vím produktů. Jinak veškeré webináře buď u nás na webu, anebo přímo na oldanygroupwebex.com, tak najdete aktuální termíny, můžete se tam přímo zaregistrovat a následně se díky tomu zúčastnit. To je ode mě pro dnešek všechno. Jako obvykle jsme trošku protáhli, každopádně děkuju vám za pozornost. Chvilku tady ještě zůstanu, takže pokud máte jakékoliv dotazy, ptejte se prosím, budu se snažit vám odpovídat a případně můžete samozřejmě napsat, můžete si nás přidat na Twitteru, na Facebooku. Ty informace následně se snažíme sdílet. Pokud teď ty dotazy nestihneme, tak jsem k dispozici, volejte, pište. A já vám děkuji za pozornost. Vypínám teďka nahrávání, ale jak říkám, ještě tady počkám.